Dobrý den, vítejte u dalšího dílu našeho pořadu s názvem Rozhovor s. Naším dnešním hostem je Josef Dubšík, výtvarník, malíř, pedagog a myslím si, že můžu říct, že taky divadelník, velmi výrazný, vsetínský. Pepo, ahoj, díky, že jsi přišel. Ahoj. Pojďme k té tvojí výtvarné nebo k malování, k své činnosti. Jak to je s tebou a s výstavama? Ty moc nevystavuješ. No, já bych nerád zahltil trh no, tak, svými díly a svými moudry. Mám teďka takovou výseč, no. Jo. Výtvarnou výseč. A ty poslední výstavy, to bude v zahraničí? Poslední výstavu jsem měl v Bulharsku, v moc pěkném městě Sevljevo. A hlavně tam byli strašně příjemní lidé, já jsem tam vystavoval už několikrát. No a ještě jsem vystavoval v rámci školy z Valašského Meziříčí, umělecko-průmyslové školy, tak jsem vystavoval nějaké obrázky Bisumu. Oni chrochtají, Holanďané, jo, v Holandsku. Co říkali Holanděni, chrochtali na tvé obrázky? No, chrochtali a bylo to milé. Ty jsi hodně spjatý vlastně s pedagogikou. Ty jsi docela hodně roků už učíš vlastně výtvarku nebo výtvarné obory, řekněme maturanty. Ty jsi dlouho učil právě na sklářské škole. Jak na to vzpomínáš? No, to jsou moje moc krásné vzpomínky, nejen na prima pedagogy, teď v poslední době prima ředitelka Dana Budajová, no ale báječní žáci. A tam jste to měli vlastně systémem umělecké školy, to znamená, že tam se vedl ateliér? Jak to vlastně výtvarné přípravy, no. A co se tam ty děcka učí vlastně všechno? No, učí se kreslit a malovat klasické věci, ano. Klasická malba, klasická kresba. A v rámci toho dělají i návrhy třeba na skleněné objekty a je to krásný, no. Prosím tě. Ty jako výtvarník, jak se ti líbí vlastně práce mladých lidí, jako třeba jim občas něco, jako taky si říkáš, to ale pěkně vymysleli, na to bych já nepřišel, nebo to bych neudělal? No to říkám nahlas, jo, ale já jsem takový Drákula, já to vysávám z těch dětí ty nápady a tím pádem dělám stále jináč, no nějak. No, takže dobře, budeme se bavit o tobě. Co je tvoje doména? Co ty vlastně nejradši děláš? Je to kresba nebo jsou to nějaká... Já mám grafiku a dělám malbu a velkoplošné jako obrazy. Jsem ovlivněn a byl jsem od mládí ovlivněn literaturou, takže tahám ty náměty i z literatury. No a jsou to většinou figurální věci. Krajinky nebo tak, na to si netroufám. To by se příroda mohla nějak vymstit za to, jak se mi zprznil na lidé. Takže krajinka od Dubšíka, to je největší top sehnat, jo? No. Prostě není. Co jsi říkal, že jsi inspirovaný literaturou, tak můžeš říct, jako co třeba... Mě jeden čas mě strašně držel Franz Kafka, kterého jsem teda objevil až trochu v pozdějším věku. A taková ta proměna nebo vůbec ty jeho vize, tak to mě ovlivnilo maximálně a strašně rád jsem dělal ilustrace jako ke Kafkovým dílům, ale v mojem pojetí a byly to obrovské obrazy, no, velké. Možná, že v divadle ještě jeden je. Jsem ani nevěděl, jak Franz Kafka vypadá. Já jsem si ho vydedukoval nějak a mám dojem, že se opravdu takhle podobal, jak jsem ho stvárnil. Takže takové malé kouzlo. Co techniky? Ty jsi střídal nějak techniky, nebo pořád si teďka zpětně, když se na to podíváš, si maloval jakoby stejnou technikou? No, většinou olejem, anebo temperou. Olejovou temperou.
Takže počítače tě moc neuchvátili? Nebo jak? Uchvátili, co se týče grafiky. Tak jsem na počítači to potom upravoval a sedím já i tady tento problém. Jo? A co teda ta vsetínská výstava, nebo brněnská, nebo pražská teda? Holandsko, Rumunsko už bylo? Rumunsko ne, Bulharsko. No, každý umělec se chce prosadit nejdříve asi v Paříži, Francii a tak. A já jsem to vzal přes Balkán. Takže Paříž teďka? Pařím, no. Paříž. Tak ale Paříž by mohla být, já? Zatím Paříž ne, no. A to by možná šlo nějak udělat, ne? To třeba po smrti to někdo udělá. To potom to Pařím by nebylo, no. Si myslím. Teďka momentálně vlastně ty učíš u Kostky, nebo ano. Kostka na střední Kostka škole. Mm-hmm. Tam jsme, my se tam s tebou natáčeli už jedenkrát, zrovna u maturit. To mi řekni, jak se dá maturovat, jak se dá z takového předmětu maturovat? To mi není vůbec jasné. Jak se dá změřit talent? Nebo měříte tam talent nebo schopnost jakoby malování? Nebo jak to vlastně? Talent i malování, no. Jsem na to hrdý, když z děcek, která nikdy nemalovala, je dotáhnu až k maturitě a tam jsou výborní. Takže malovat se dá naučit, jo? Dá se naučit všechno, ale musíš chtít, no. Aha, tak to asi... Tak se zrovna... Radši do toho nechoď, no, nebo ne, bys byl lepší ne. Než já. No, to určitě. Co divadlo, Pepi? No, divadlo. Tak taky mám, že? Teď no. Výseč. Aha, máš výseč. A těch rolí bylo kolik, prosím? Že ty jsi vlastně začal v Revizorovi, no. Že jo? Ne, nebo vlastně, v Lucerně. V Lucerně, ale počkej, ty jsi začal už daleko dřív předtím. No. Protože my, když jsme dělali výstavu o historii Vsetínského divadla, tak tam se objevovalo tvoje jméno. Ale to jsi hrál nebo jsi byl výtvarník? Já si teďka vlastně nemůžu to uvědomit. A už jsi tam byl jako herec, ne? Ale no, jako výtvarník. Černě, no. A první roli, tak řekni. Moje první role byl Vrchní v Lucerně. Jo, to byla první? Největší předtím, mrcha, ne? Předtím nikdy nic. Ne? No. To bylo všechno výtvarno? No, strašně se mně to líbilo, že vždycky jsou lepší role těch záporných hrdinů, než nějaký hodnej mlínář. Lucerna. Takže s tou Lucernou tam je docela dost zábavný historek. Taky když si tam zamontoval do toho Maldra a Skaliovou, to si vzpomínám. No, to bylo vtipné. Slíznul si stále, to výborná no. Historka. Ale Maldra se Skaliovou v Lucerně, to asi málo kdo zažil. No. A potom, co si myslíš, potom to bylo vlastně Revizor, že jo? V Revizorovi si hrál Pošťáka. V Revizoru Pošťáka s Frantem Segrádem. Mm-hmm. No a asi Sen nocí svatovánské. A Baron Münchhausen. A Baron to byla Bráš, moje nejmilejší role. Moje dcery mě tvrdili, že tati, to ses nemusel ani učit, ty jsi nám celý život lhal. Já mám strašně zlý dcery. Tak zdravíme Milošku a Hanču, že jo? Promiň, Mileno, promiň, Hanko. No, Münchhausen byl zajímavý tím, vlastně, že to bylo o tom, že ty jsi dost podobný vizuálně, nebo aspoň to tak vypadalo. To představení vlastně bylo pořád vyprodané, na něho se chodilo pořád. To bylo jedno z představení, které vlastně doteď nemá derniéru. No snad ne. Ne, já už to ani neznám, no. Takže říkáš, že Münchhausen, to se ti líbilo? No, nalíbilo se mně všechno. Vším jsem byl rád. Aha. No a po Münchhausenovi vlastně už to byl Brouk v hlavě, nebo ještě bylo něco mezi tím? No, mezi tím byl vlastně Shakespeare, to bylo dost těžký, no. Ten Sen noci svatojánské. No. Matka ještě tam byla, Dědeček v matce. Tam jsem hrál, no, to dětka. Bylo zprostý, teda tam jsem byl dědeček a utrápený svou dcerou, no. Dášou Pavlouškovou. A tak ona tam hrála krásně. Hladem, no. Tady máš dětku Kost. No. To bylo pěkný a byl na tom i Pitinský a
A docela se mu to líbilo. No, říkal, že to nebylo úplně tak špatné. Ne, líbilo se mu to. No, zvlášť to provedení. Co, prosím tě, divadlo a výtvarné umění, jako inspirovalo tě to nějak jakoby dohromady, protože přece jenom divadlo má k výtvarnou blízko. Maloval jsi třeba něco z toho? Jo, já vlastně Shakespeare, ten mě inspiroval zase k malování, no. A Pitinský, ten mě inspiroval k tomu, jak budu starý dědek, no. A už je to tady. Jo, to, ano, stáří, to je oblíbené téma. No, to mě strašně štve, no. Jo. Nadeš to tak jako, že... No, a tak ty si připadáš starý, ne? Já si myslím, že ne. Ne? Já si jako... Ale připadám, co nadělám, tak vidím, ne? Jsou výtvarník. Jo, tak, ale tak rozumím. Co to s člověkem udělá, ten ví, jak je pěkný prevít. Jo. Jo, ne, máš se na to... co těšit. No. A co zkušenosti, prosím tě? Ty jsi říkal, že s věkem zkušenosti a tak. No, to pořád čekám, kdy bude ze mě vypadávat to moudro a pořád to nepřichází. Takže ještě asi budu dlouho živej, než k tomu dojdu. Tak to je výborná zpráva. Abych byl moudrý, abych se unudil sám se sebou. Když k těm studentům, no, asi víceméně ke studentkám, já se musím vrátit. Čo, tam, no, tam jsou většinou holky, no. A studentky jsou nadané? Jsou, ale musí chtít. Musí chtít. Jo? Pokud nechce, tak se můžeš postavit na hlavu jako pedagoga a nejde to, jo. A nějaká teda tvoje žákyně zvládla, jako dotáhla to někam, nebo živí se tím třeba? Jo, živí se tím třeba z té sklářské školy, tak jsem slyšel, že některé holky si koupili svoji malou pícku a dělají tady ty věci ze skla a malují ta skla, no. A jezdí jedna dělá, jedna jezdí po světě a prodává to a funguje to, no. Je to makačka, no. Je to makačka, ale jde to. Takže máš své žáky už ve světě, to je hezké. Určitě. To měli by nějak vždycky tě vzpomenout. Jsem na to hrdý, no. Poslat ti část své gáže. Tak. To by mohli, ne? To by nemohli, ne. No, já bych to od nich nebral. Ale jo, no, kdyby to nikdo neviděl, tak si to vezmu. Ty jsi dlouhá léta žil na Vsetíně, jak se říká. Teď jsi přestěhoval do Liptálu. No, už 11 let. To už je 11 let. No. Takže už jsi Liptál, ano, nebo jsi Vsetíně? Už jsem, jak každý tvrdí, že starý kořen se nedá nějak vytrhnout ze země, že se neujmu, a já jsem si na ten Liptál zvykl hned. Hmm. Jsou tam strašně prýma lidé a je to fajn. A co to? Co Vánoce? A Josef Dubšík, máš to rád? Mám. Jo? No. Takže já sentiment. No. Jo? Kýč. No. My jsme vždycky se svou sestrou Vánoce brali, že ten den byl celý jiný nějaký. Teď moje dcery taky, že to je, všechno je to jiné, všechno je to tajuplné a tak. Na Vánoce moje prababička vždycky dělávala čočku na kyselo a to, když sníš, takže se tě budou držet peníze. My jsme to zavedli i v Liptále a teď ti sousedé třeba Vaculíkovi, co mají nábytek, tak ti k nám taky chodí a čekáme, kdy těch peněz budeme mít hodně. Pořád se to nepovedlo, ale už toho nenecháme. Co kdyby najednou? A to si myslím, dámy a pánové, že je dobrá rada i pro nás všechny. Takže to byl Josef Dubšík, výtvarník. Papi, díky. Děkuju moc a jeste čočku. Ha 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 ha.